Dobrý den, milí diváci. Vítejte u závěrečného dílu naší akce Den se sociálním pracovníkem. Vy, kteří nás sledujete každý den od pondělí, úterý, středu, čtvrtek, tak víte, že dnešní den je páteční a současně závěrečným dnem této akce. A dnešní díl bude věnovaný programu pro pěstounské rodiny a je mou milou povinností přivítat paní Ester Hečkovou, která je vedoucí programu pro pěstounské rodiny. Vítejte u nás. Děkuji a taky všechny vítám a zdravím. Ester, prosím, přibližte nám program pro pěstounské rodiny. Program pro pěstounské rodiny vznikl v roce 2013, kdy taky byl zákon o tom, jak má pěstounská péče vypadat a jak by měla být realizována. Slezská diakonie se toho ujala a vlastně poskytuje službu nyní 200 rodinám. Pěstounská péče je vlastně forma náhradní péče a my ji dělíme na pěstounskou péči pro rodiny, které jsou příbuzné. To je takzvaná příbuzenská pěstounská péče a nepříbuzenská. To jsou většinou lidé, kteří prošli přípravou a jsou to takzvaní profesionální pěstouni. Dále se pěstounská péče dělí na dlouhodobou a krátkodobou přechodnou pěstounskou péči. A těmto formám pěstounské péče se vlastně u nás v organizaci věnujeme a poskytujeme jim své služby. Zákon přesně stanoví, jaké služby mají být. Říká, že máme rodiny doprovázet, že máme rodinám nabízet odlehčovací péči, ať už krátkodobou nebo dlouhodobou, že máme zajistit vzdělávání. Každý pěstoun musí absolvovat za rok povinné vzdělávání 24 hodin. A taky nabízíme pomoc při asistovaných kontaktech, kde děti v náhradní péči se vlastně mohou setkávat se svými biologickými rodiči nebo příbuznými. Slezská diakonie nebo program pro pěstounské rodiny dále nabízí i takovou duchovní poradenství a duchovní službu a nabízíme také odbornou péči a odborné poradenství a to je zajišťováno buď psychologi, terapeuty a nebo je to, když rodina potřebuje poradit třeba v právních otázkách, tak zajišťujeme i právníka pro tyto rodiny. Je to velký objem aktivit. Určitě napadá i naše diváky spousta otázek, tak prosím využijte tento prostor prostřednictvím chatu a můžete tyto otázky na paní Ester posílat. Ale pojďme k další otázce. Jaká je role sociálního pracovníka v programu pěstounské rodiny? Tak u nás v programu sociálnímu pracovníkovi říkáme klíčový pracovník. A klíčový proto, že je vlastně jakoby určen přímo pro konkrétní rodinu. Takže když k nám přijde nová rodina, tak má vybraného, přiděleného klíčového pracovníka, který tu rodinu doprovází a je s ní v podstatě v kontaktu. Zase zákon nám říká, že máme být s rodinou minimálně jedenkrát za 2 měsíce a být v kontaktu jak s dítětem, tak i s pěstouny. A vlastně pomáhat jim hledat cesty a způsoby, jak se může dítě, které v této náhradní péči, dobře rozvíjet a růst a hledat i potřeby té rodiny. Takže vlastně klíčový pracovník, když do rodiny přichází, tak se ptá pěstounu na jejich potřeby a přání. Ptá se i dítěte nebo přemýšlí i o tom, jaké to dítě má nyní potřeby a jeho přání a snaží se najít takovou cestu společně s rodinou, aby těm potřebám mohlo být vyhověno, aby mohly být naplněny. Také zajišťuje i ty odborníky kolem, když třeba zjistí, že dítě má nějaké těžké trauma, které nemá zpracované, a rodina
třeba potřebuje pomoc v tom, aby dítěti lépe rozuměla, tak zajišťuje jim třeba toho psychologa nebo nějakou odbornou terapeutickou pomoc. A taky může jim pomoct v komunikaci s různými dalšími subjekty. Častokrát se stává, že klíčoví pracovníci právě jdou do škol a pomáhají rodinám vykomunikovat některé věci, které se třeba ve škole nedaří, a pomáhají nastavovat to, jak to může lépe fungovat, aby tomu dítěti tam bylo dobře a zároveň, aby i škola věděla, jak má s dítětem pracovat. Takže je to takový možná člověk, který pomáhá dávat nadhled té rodině, zjišťuje jejich potřeby a zároveň se snaží otvírat nové obzory možná těmi otázkami, které do té rodiny vnáší. Daří se sociálnímu pracovníkovi skloubit nějak přání či potřeby dítěte a rodin? To je asi těžká věc. Jaké metody nebo jak to teda vůbec dělá? Takovou základní metodou je rozhovor. Většinou si povídáme o tom, co rodina prožívá, co ji trápí, co pěstouni prožívají, co je trápí, co by potřebovali. Povídáme si i s dětmi, ale děti, které prožili v minulosti nějakou traumatickou zkušenost, mají často někdy problém vyjádřit svoje pocity, svoje emoce, svoje potřeby. A tady musí už si sociální pracovník sáhnout pro nějaké metody, které může použít. V naší organizaci používáme pracovní listy, kde s dětmi můžeme na různé otázky si třeba odpovídat takovou hravou formou, třeba kreslení, zaznamenávání si něčeho. Používáme terapeutické karty, kde jsou znázorněné různé emoce a povídáme si třeba, jak se dítě cítí a jak prožívá určité situace. Používáme taky různé hračky k tomu, aby děti možná mohly navázat lepší kontakt. Jednou z takových hraček je vlastně náš plyšák Ferda, kdy máme takovou pomůcku toho plešáka a vlastně jeho mouchy, to jsou mouchy emocí, různých emocí. A k tomu Ferdovi patří taková knížka, která je vlastně o tom, jak Ferda, žabák Ferda, který žije v rodině, prožívá různé příhody a během těch příhod zažívá třeba strach nebo radost, hněv. A s dětmi si často, dětem často pomáhá, když si povídáme o někom jiném, než jsou to oni sami. A oni vlastně přes tuto techniku práce mohou vyjadřovat i své emoce, jak to vlastně oni cítí. Takže v knižce je třeba příběh o tom, jak Ferda se rozlobil na svého kamaráda. A děti si můžou třeba během toho čtení té pohádky vzít mouchu hněvu a různě tak jako Fertovi to někde přilepit. Většinou se to lepí tady do pusinky. Můžou si s tou loutkou hrát a je fajn, že vždycky tam jsou nějaké návodné otázky, které nás vedou k tomu dítěti. To, aby jsme i my trošku věděli, jak to dítě vnímá. Jak to vnímá vlastně ono, když se hněvá. Jaké emoce vlastně cítí, protože děti, které od narození měly nějakou traumatickou zkušenost a nebyly naučeny k tomu, jak emoce prožívat, tak se jim často stává, že vlastně něco cítí, ale neví přesně konkrétně, co to je. A nedokážou to vyjádřit a většinou to vyjádří právě nějakým činem, že se zlobí, že něco rozbijou, ale většinou za takovou tou zlobou a agresí my potom rozeznáváme strach a úzkost. Dítě má úzkost, že
že nebude přijato ve třídě, že kamarádi se mu třeba budou posmívat za to, že nemá svoji původní rodinu a neumí to zpracovat, takže první, co přijde a udělá ve třídě, je třeba to, že kopne nějakého spolužáka. Protože ho nikdo nenaučil, jak se má skamarádit, nenaučil ho nikdo pracovat i s jeho negativními emocemi. A to je vlastně úkol i klíčových pracovníků. Pokud vidíme, že tam je ta práce těžší, tak právě přizýváme i odborníky, ty psychology a pracujeme dál. Jednou z takovou hlavní metody je práce na knize života, kde se snažíme pomoci dítěti pochopit, proč vyrůstá v náhradní rodině. Tam je obrovskou výhodou, když se do toho zapojí pěstouni a jsou v tom s námi společně a pomáháme dítěti pochopit ten jeho životní příběh, pochopit i to, proč vyrůstá v náhradní rodině a hledat zdroje z toho, jak mě to vlastně může v životě posunout dál. Ta vaše práce, když to tak poslouchám, tak je hodně taková i terapeutická. Klidně ji neschovávejte, já se ještě doptám, protože naše diváky určitě zajímá, že těch mouch jste říkala, že to je moucha hněvu. Mm-hmm. Takže každá moucha je nějakým způsobem pojmenovaná. Jo, většinou někdy je zajímavé pro mě, a to používáme i třeba na těch kartách, že ukazujeme dětem různé výrazy tváře. Máme třeba takové karty rybiček, kde rybička se směje, nebo tady ty mouchy, jedna se směje a mračí. Je zajímavé, že některé děti ani tyto základní emoce nepoznají. Takže si i povídáme, co která moucha jakoby znamená. Třeba tady tato šedá je strach. Potom je tady nějaká obava, nějaká úzkost a spoustu dalších, radost nebo potěšení, protože nemáme jenom radost, hněv, smutek, strach a vztek, vlastně hněv, ale je spoustu i dalších jemnějších niancí, jakože cítím nějaké přátelství, věrnost nebo žárlivost, a to jsou třeba emoce, v kterých ty děti se jakoby těžko orientují. Takže tím pádem v tom pomáháte se nějakým způsobem zorientovat takto hravou formou. Mm-hmm. Asi to je zřejmě vítané u těch dětí, než klasicky nějaký rozhovor. Vždycky základem každé práce je navázat vztah. Mm-hmm. Je na tom klíčovém pracovníkovi a na jeho dovednostech, aby našel cestu k tomu dítěti. Super je, když nám k tomu pomůžou pěstouni. Dítě přijímá druhé lidi, když vidí, že jejich pečující osoba je taky přijímá. Takže když nás pěstouni přijímají, tak děti mají k nám možná někdy i snažší cestu. Ale i na klíčovém pracovníkovi, aby odhadl, že když máme nějakého 10letého klučinu, který nerad kreslí, tak ho nebudu nutit k tomu, aby se mnou si strašně kreslil, ale vemu třeba míč. Když zaměstnáte člověkovi ruce, tak spustíte i něco, kdy může spontánně mluvit a nemusí, může být otevřený a nemusí se zrovna soustředit úplně přesně na vás. Mně se třeba v praxi ukázalo, že jedna dívenka se mi nejvíce rozmluvila, když se na mě nedívala. Když jsme společně dělali jednu činnost a seděli jsme takhle jakoby obě dvě před sebou a dívali jsme se každá ve svůj směr, tak nebo děti, které jedou s námi třeba někde autem, vlakem, tak se častokrát více rozpovídají, protože se třeba koukají z okna a začínají vyprávět svůj příběh. A je to právě ohledání nějakého takového způsobu, jak s tím dítětem mluvit. Určitě netlačit a neříkat, musíš mi to říct. I jak pracujeme na životním příběhu s dítětem, tak jedna z takových prvních věcí je nechat to dítě povyprávět, jak ten příběh samo prožívalo, jak ho samo vnímá. To je strašně důležité pro nás, když to slyšíme, jak to dítě to vnímá.
A úkolem naším není říkat a opravovat ho, kde má chybu. Dítě může vnímat, že jeho máma byla skvělá, že byla strašně hodná maminka a potom přišli policajti a mě vzali a odnesli mě do jiné rodiny. A pro mě, když toto slyším, tak je to určitý signál toho, jak to dítě vnímá. A já tam mám být s ním proto, abych vnímal jeho emoce, jeho pocity a aby ho mohla vést dál, tak musím ho přijmout i s tím, jak to teď momentálně má. Ester, to, co popisujete, je práce, která je hodně odborná, ale taky hodně empatická a citlivá ve vztahu jak k dítěti, tak k pěstounům. A v tom vidím velkou náročnost této profese. Chci se vás zeptat, ovlivnila tato práce nějaký váš rodinný soukromý život? Já myslím, že každá práce ovlivňuje každý život. Možná, když jsem nastoupila do programu pro pěstounské rodiny, tak už jsem měla svoji rodinu, svoje děti a uvědomovala jsem si to, jaké velké bohatství mám. Moje děti jsou někdy moje takovými rádci, aniž by o tom možná věděli v tom, jak se věci mají. Třeba rády si povídají o tom a říkají, maminko, řekni nám, jak jsme se narodili, povídej nám ten příběh. A já si uvědomuji, že to je vlastně příběh jejich lásky, takového toho našeho prvního setkání. A oni ho znají úplně nazpaměť, celý. Ale přesto to chtějí pořád opakovat. A to mě třeba potom vede v práci k zamyšlení, jestli ty děti, které vyrůstají v náhradní rodině, znají ten svůj příběh toho, jak se narodili. Často jim ty střípky z minulosti chybí a cítí se takové neúplné, nejasné. Proto když třeba tvoříme knihu života, tak lepíme si i třeba do té naší knížky, do toho, co vytváříme, i fotografii porodnice, aby si to trošku uměli zvědomit. Protože těch informací, které mají třeba o tom minulém životě, je někdy strašně málo. Takže vidím jakoby velké požehnání a velký dar v tom, co mám ve své rodině. A zároveň moje rodina je pro mě inspirací v tom, abych byla citlivá na potřeby dětí, které jsou v pěstounské rodině. Ester, díky. Zdravím paní Rozálii. Přišla nám od ní otázka. Omezila současná koronavirová situace nějakým způsobem doprovázení rodin? Tak je to taková situace, s kterou asi bojují všechny sociální služby. Snažíme se tomu nějakým způsobem přizpůsobit. Určitě nějaké omezení přinesla. Třeba teď jsme museli zrušit i víkendový vzdělávací pobyt, který máme pro pěstouny připravený. V době nouzového stavu jsme nemohli být v kontaktu s rodinami tak, jak jsme si přáli. Často museli být ty rozhovory vedeny přes telefon a nějak na dálku. Vidíme i velkou zátěž, kterou ty rodiny v té době jakoby prožívaly, zejména ty pěstouni, kteří jsou příbuzní, takové ty prarodiče, kteří se starají třeba o ty svoje vnoučata, tak pro ně to období bylo velmi náročné a pro nás zase bylo náročné jim pomáhat, když to muselo být na dálku. Takže ty omezení ta doba přináší, ale zase nám přináší nové jakoby zisky, že jsme třeba zjistili, že některé děti opravdu nám přes telefon i řeknou někdy mnohem víc. Právě to, že třeba nemusí mít úplně ten oční kontakt a jsou schopné si popovídat i takhle. Takže učíme se společně navzájem zvládnout tu situaci, jak jde. Děkuji. Děkujeme za otázku i paní Renátě. Jaké požadavky musím splňovat, abych mohla pracovat u vás v programu? Tak jsou to požadavky ze zákona, kdy pracovník musí mít vysokoškolské vzdělání nebo vyšší odborné vzdělání sociálního směru. Zákon o SPOD přesně
přesně charakterizuje, jaké to vzdělávání má být. A pak už jsou dobré předpoklady, které ten člověk může mít, ať už nějaké zkušenosti, které má třeba s náhradní rodinnou péčí, nějaké osobnostní zkušenosti a vlastnosti. A pro mě je to vždycky ta ochota a chuť pracovat, pustit se do toho a být připravený a učit se nové věci. Paní Michaela se nás ptá, nebo respektive vás, stává se často, že si dítě do péče vezme zpět jeho původní rodina. A jak to pěstouni zvládají? Nevím, jestli se stává často. Myslím, že často ne, ale stává se to. Je to vždycky o určité přípravě a o určité dovednosti všech stran i o pochopení vlastní role. Pěstoun je člověk, který vychovává dítě jako náhradní rodič. Ze zákona má povinnost nějakým způsobem, jakýmkoliv je to možným, dítěti umožňovat znát jeho minulost a případně to, aby byl v kontaktu se svojí biologickou rodinou. Máme případy, kdy rodiče opravdu udělali kus práce, dokázali se znovu postavit v životě na nohy a velmi toužili potom, aby dítě se mohlo vrátit zpátky do jejich rodiny. A to je pro všechny strany vždycky náročný proces. A je to vždycky složitá situace, jak pro pěstouny, tak pro dítě, které cítí dvojí vazbu, protože má rádo třeba i pěstouny, i svoji maminku a i pro tu koordinaci celého procesu. Takže stává se to, je to náročný proces a pokud je ten proces dobře připravený, tak má naději na šťastný konec. Ester, mám tady krásnou otázku od paní Marie. Uvažovala jste, paní Hečková, někdy o tom, že se sama stanete pěstounkou? Tak děkuji, paní Marie. Ano, přemýšlela jsem o tom. Zůstává to otevřené? Je to otevřené. Já jsem se naučila v životě nevynucovat si věci, ale čekat na to. Když mají věci přijít, tak prostě přijdou. A když nemají přijít a moc bych je chtěla, tak prostě to se snažit umět přijmout. Takže je to asi teď v takovém bodě, že není to tak, že bych na to intenzivně myslela, ale určitě mi toto téma není cizí a je to jeden z důvodů, proč pracuji v náhradní rodinné péči, že mi ty děti jsou blízké. No. Váš profesní život se nějakým způsobem vyvíjel, působila jste taky jako poradce rané péče, ale toho času jste vedoucí zaměstnanec. Jak vnímáte tu roli od toho sociálního pracovníka nebo poradce k té vedoucí pozici? Tak já jsem to trošku měla obráceně. Já jsem vlastně, když jsem poprvé přišla do diakonie na výběrové řízení, tak jsem přišla na výběrové řízení na vedoucího střediska Eunika, čím zdravím všechny v Eunice. A byl to stacionář pro děti s postižením, který měl i ranou péči a odlehčovací služby. A možná to bylo mládím a nějakou takovou větší odvážností, než mám teď, tak jsem to místo dostala a vlastně jsem 7 let pracovala v denním stacionáři jako vedoucí pracovník. Po mateřské jsem se vlastně vrátila do diakonie a na pozici klíčového pracovníka v programu pro pěstounské rodiny. A ta práce mě naplňovala. Mě to strašně bavilo. Baví mě pracovat s rodinami. Nacházím v tom velký smysl. Ale vždycky ten život se nějak jako posune a odešli nějací kolegové, kteří mířili profesně jinam a tak jsem tak postupně došla zase do pozice vedoucího pracovníka v programu pro pěstounské rodiny.
Je to možná i tím, že mě baví vymýšlet nebo posunovat tu službu dál. Líbí se mi, když můžu hledat další možnosti a způsoby, tak to je možná takový můj charakter, proč třeba jsem dostala i tu nabídku té vedoucí pracovnice, abych mohla tu službu nějakým způsobem dál posouvat. My jsme za to velmi rádi. Ester, já vám moc děkuji za vyčerpávající odpovědi, za odpovězení všech našich otázek. Děkuji. Milí diváci, náš čas se naplnil. Den se sociálním pracovníkem, který jsme letos pojali tímto způsobem, tedy online, se blíží ke svému závěru. Dovolte, abych vám jménem svým, všech svých kolegyň, ale i našich milých hostů, kteří přicházeli z různých sociálních služeb, dělají svou odbornou sociální práci, poděkovala, že jste s námi sledovali jejich příběhy, příběhy klientů. Moc vám za to děkuji. Přeji vám i nám, abychom měli spoustu odborných sociálních pracovníků, kteří disponují výbornými znalostmi, ale i osobnostními předpoklady. A chci vás povzbudit společně s kolegy, abyste uvažovali o studiu sociální práce, abyste dostudovali, abyste na sociální služby hleděli jako na obor, který se otvírá, který je velmi profesionálně zdatný, ale i osobnostně vyzrálý a připravený vám nabídnout naplnění pro váš profesní osobní život. Děkujeme moc, mějte se hezky. Naschledanou. Naschledanou.